Ahoj, tohle je první díl, zhodnocení kasin, kde se ale pozvat přes skiny a přes krypto. Tuhle sérii jsme si vybrali, protože mi přijde, že se o tom málo mluví, ale když depozitujete přes normální kasino, tak byste pak mohli mít problém v budoucnu, kdybyste šli třeba do armády. Nebo chtěli nějakou půjčku. Ale krypto ani skiny nejdou nějak jakoby tracknout, takže tam můžete depozitovat, když chcete, jak chcete. Bude z toho víc videí z téhle série. Pravděpodobně. Nemáme žádný sponsoring, takže všechno real, co tady budeme dělat. Jo, to uvidíte i dneska, že se to občas úplně nepovede, no. Pojď. Ukaž, co to je. No, jo. Napište nám do komentářů, co děláme blbě, jestli nás jde dobře slyšet, jestli nás vidíte a nějaký prostě chyby, co tam máte. No, o tom zvuku už víme, do příští by se to měli fixnout, děláme to poprvé, jak to nějak pochopte. Na Kukli nemáme peníze, takže až káva pořádně vyjde, tak si koupíme další. Musíme vygambit na Kukli, no. A napište nám, jaký další kasino byste chtěli u nás vidět. Mar. Užijte. Breakbone, co to je? Můžem. Tady je to panubis! Co? To je mega dobrý jsou. Pane! To je co panubis, jsem to dám. Tak co rychle, vonem, all providers. Oxlavu. A kdy to vypro? Tady to nakonec. Dělej. Helie. Depozit byl 3 kg, aby věděli lidi, jo? No to pak řekám filtr všechno. Jdeme. Žlutý, nebo zelený. Tak krásný, tady se jenom sedím. Jo, zelený. Jo. A červený. Chceme bonus, ale já nejsou skatry ještě. Tady skater na video. Musíme se na to kouknout pořádně, nastudovat. Joj, to je otočený, jo? Wow. Bonus. Pojď, prosím. Gatě nosím. Prosím, gatě nosím. 4 gatě naraz občas v pondělí. Teďka multiplayer na dvojice aspoň. Pojď. Kurva, ty seš takový kokot, ty zas. Pojď. Teď aspoň. Jo, 3 tetky. Já bych to mohl chytat, že? Pomáh. Tak, bonus. Teďka? Děcka, okej. Olin na 53. Hop, Velikonoce. Pojď. Ukaž, co v tobě je. No. No, jo. Ne. Mrtka. Kde hodíš? Tady se to nehráli, ty vole za mladá, jsme to hodně pařili, Pane. Pojď, chápadla. Wild, Ty vole, wow. Hodně. Tak ještě. Chápadla. Do piči. Ty vole, to je. Pojď, 6 těchhle Jednoho mrdek. vylezu. A tancuj, Ufonku, tancuj. Pojď. Já? Yes. To nejde. Jak to? Tancuj, Ufonku, tancuj, pojď. Tancujeme. Tancuj, Ufonku, pojď. Pane. Pojď ty. Kolik jsme řekli? Tancuj, Ufonku, každý 2. OK, nazdar. Každý, pojď. Ještě mám. Já mám vidět, co máš. Tancuj, Ufonku, tancuj. Okej. Pojď ty. Tancuj, Ufonku, tancuj. Mohl bych tanc. Pojď, bonus. Objemu se tancovat, ale. Tancuj. My jdeme pryč. Valíme. Tancuj, Ufonku, tancuj. Ty netačuj. Tanci. Bonus. Tak. Pojď. Pojď. A je tam něco? Tady je. Jako kámo dělají dneska tady, ty vole, tady. Pojď. Táci nazdar. 7. Hello, tak. Jsou tam všichni. Co? Tohle chceme. Tohle, Skitter. Okej, prosím, že tam jsou. 60, prosím. To je ono vendor, dá? Jsou tam. Jsou tam. Kámo, dneska. Lepší, pojď. Ale pustí. Takhle, sorry, páne. Pojď.
Tady barák. Tady to barák. Ano. Hodně. Pojďme. Prý, nahodíme. OK, to je zaslouží ještě. 20? OK. A pak tak pěkně. Tam protože pak to pomáhá. Poslední bod. To je zase půlajna! Epic win. Dávím, do piči. Nazdar! Pojď se. Pojď, prosím. Ještě nechal. Hop. A šup to tam. Musíš trošku naváčet, ale. Pane, halo. Vývar! Hore. Počkej Pane, se. jo. Tak pojď, vole, jdeme do backstage. Vyber... Máš to tady, debile. Chytej. Pojď, tady rybáři. Už tam rybáři teďka. Já tady mám pivo. Tady máte pivo. OK. No, tak shit. Ale ještě Další piva. Tak máte 2. piva. Hop. Jo, 2 piva. 4 dokonce. 4 jo, vlastně. Dejte si, navidíte si za nás. Ano, tady. Plzeň, Pojď. Konel, 12 co tu máme. Otevíráme, tady máte. OK. Pojď. Au. Ale ještě potřebujeme 2. Ještě to máme. Také už čtyři teďka. Pivo. Ten pivo. Pojď. OK, je moment, what? Teďka tam ryby tam nemrdej. Jak je to bomba? Za 2 miliony. Bazuka. Za 2 miliony. Jo! To je hodně. OK. Ještě jednou, pojď ale. Ještě jednou. Hop, Připrav. piva, nás. Dej to piva. Pojď ale pivo. Máme to pivo, rychle. Máme pivo. Ne. Ale nevadí, dejte si na to. Jo, ale 77 nejste v pohodě. OK. To na 50. ale. Jirka malý brávem. To už nejde. Pojď nám po sobě. Skvěte. Hop. Připrav to. Počkej, já musím vyvolat na z balkonu. Ale spadni z balkonu. Ano. Bum. Ty chytáš to. Ještě. Bere. Ty piče, okno letí. Ne, ještě. Tado, ty se nesnažíš, ty čuráku. Ne, Tado. No piči. Ne. Pojď, ale Tado. Chytej. Tado. Ne, Tado. Tado, tahej, ty brko. Dělej. Tado, tahej. Do piči, dobrý, ale dobrý. Tado. Jdeme. A full screen. Bonus. Já jsem chtěl udít jsou totiž do piči. Ale jo, do piče, já musím vzít to dělo přece. Jo, máš kanon. Bum. Pěkný kanon! Zapojím ještě. Dělej. Do piče. Ty vole, jedna půlečka, to by bylo legendární. Tak jdeme takhle. Ne, OK. Ej, jdem. Pojď. Jo. Přistání. Přistaň. Pětix. OK. Přistaň. Ne. Jo. Klidně později. No jasný no, Mirno. To je pochopitelný. Potom, co jsme vypli natáčení, tak jsme se rozhodli, že to zkusíme ještě dát na 40 € a koukejte se, jak to dopadlo. Pane knížko. Pane knížko, 14. Piči, mám tam jít do té knihovny.
Knížka. Dal bych vole něco tady. Tohle, nebo tohle, nebo Ačka. Tak asi jo. Pome. Hej, Anky, to je nic, no, jako. Jsem chtěl na začátku něco. To bych chtělo... Pustky. OK, přijde, dobré. Takhle, čtyřka. No, 3 euro, nice. Pojď. Anky, Aspoň 2, ale klidně full screen, nej. je full screen by nevadilo. No. Dneska ne. Not today. Pome. Tomorrow. Pojď. Zase 2. 3, OK. OK, pojď, 100x, to dáme, 100x, to dáme. Prosím. Pojď ještě. Klidně respawn. Jo, retry, klidně. To píčo. Pojď ještě. Kurva, nevadí, ale jsme vole na 40. Jsme opět čem bohatší.